Já toho chci, až to vykouzíte, se s tou budu bavit. Drž hubu, ty hromado promrdanýho masa. Že tě nespolkuje radši, ty vole. Že tě nesplakej do hajdu, že jo, víš? Kámo, ty vole. Nech se přenásilnit radši. Hej hoši, první. Já ti dám, že jsem se vysral, ty smrde. Hej hoši, Hej, první. tady se nám na nás někdo zlobí, tady se někdo na nás mračí. Budliky. To je ale čudinka. Hej hoši, já jsem slyšel, že nějaká holka je píča, nevíte kdo to je? Co že tady na nás jak alko nadává, jako nevím. Nějaká to takhle pecka. Nějaká klepínka. Že jo. No. Hej klepí. Ještě jednou mi budete nadávat do mý holky a já vám jednou už vrazím. Do prdele. Tak je holka. Jsem. Přímo na vás. Holčičko. Klepínka. Já ti dám, že jsem holčička ty, chlapečku. Holčičko. Tvoje stará je tak tlustá. A to řekl dobře, já ti dám ty chlapečku. Ty vole, ty mu řekneš, že ty vole, ti řekneš, že holka, ty mu řekneš, že je kluk, no ty vole, ty jsi taky retard, ty vole, dobrý. Paní Klepinková, ty vole, Kropáčková. Ne, vy jste fakt kokoti, vole. Tvoje holka je tak tlustá, že když si sedne na 500, taky rozmění. Jo. Hromady promrdanýho masa na GTA, ale vůbec nereálný server. Hrada Čurák, Valdis Čurák, tu máš ještě větší, ty vole, kvůli tomu to jde úplně do prdele. After, ty vole, ten si hraje na co není. Ježiš, to je hrůza, kamarádi, svatý MP game. Vy a hromada promrdanýho masa. To víš, že jo? Až to řekneš tady na tom TeamSpeaku, tak se s to budu bavit. Co je to? Auku, já na tebe kašlu. Alexi. No, můžeš. Tak co ty hromada promrdanýho masa? Drž hubu. Když tam ještě? Nebo pan. Po co? Komu? Mně, kočindo. Já nejsem kočinda, ty jsi kočinda. No je nabit, průjem. Tvoje holka je tak chlupatá, vole, že i tady... Já ti dám, že moje holka je tak chlupatá, tyhle podívej se na sebe, do mezi noží, vole. Tvoje holka se neholí, to bych nechtěl, ty vole. Ty máš holku? Vždyť jí Tarzany. Hej, Klepetko. Vole, podívej se do mezi noží, na ty tvoje chlupy si tam musím vzít, vole, křovinořez, vole. Ne, jako na tvoji holku motrovou pilu, ty vole. Ty stromy tam řezat, to musí být hrůza, ty vole. Ještě něco kočindy? Pak kočindo. Drž hubu, ty hromado pro zasranýho masa. To jde, srad maso? Já myslím, že hovno. Jak by si dal, ne, biskupský koblížek. Hej, udělá ta tvoje holka kobličky? Já jsem myslel, že ta tvoje holka už dávno udělala 2 děti. User joined your channel. Možná 2 ještě děti, nějaká. Joši. Drž hubu, ty keliško zasraná. To víš, že jo. Kelišová. Jo, Kelišová, jsi Kelišová nebo tvoje holka je Kelišová? Ne, ona je Kropáčková. Hej, kamo, Já ti dám jsem kropáčková, slyšel, že ty od vole. Klepetka Ty jsi taky holka kropáčková, ale v že vypadá mužském jak podobení, kombajn. vole. Ty zasranej smrde. Jsi Hej, tvoje kombajn, holka co? je ta jako silnice, ty vole. Klepítka, vole, holka je tak tlustá, že když si chce navalkovat, vole, nechte jako Ne, do píči celý Dejte mi barvitý, ten ne. zasranej ban. Nedáme, nedáme. Až slušně Až poprosíš. přiznal, že tvoje holka je ta jako silnice. Kámo, ty vole, jeho holka je tak tlustá, že kdyby si ji zabil, vole, tak máš, vole, monster kill. Zapísko, není tvoje holka Kung Fu Panda? Možná i Hej Kung Fu kámo, Bobedu. kdyby jsme Hey, jeho wake up. holku dali někam do somálský tý vesnice, tyhle, tak se z ní nažere celá vesnice, ty vole. Hele, ty drž hubu, ty hromado hubenýho masa, ty vole. Podívej se na sebe, ty jsi úplně kostka kůže, vole. Furt lepší než Jo, Ale ty máš aspoň se hromad, tlustá jako vole. tvoje holka. Jo, Klepítko, tak kolik se- tak máš hromad na zahradě, co? Ty Jo, tady rozdáváš. vole, fakt? Kolik máš hromad? To říkáte, co má záchod na chodbě, Vole, ty si taky ucpal několikrát záchod, tak drž hubu, ty hromado prochcanýho masa. Aspoň Alespoň víš, co že byl umím měl psát. spravit, ne jako ty.
cucáku. Cože ty User sociálko? disconnected from your channel. To říká ta pravá sociální podpora, ty vole. Takový sociální potrat, viď? Sociální případ. To mi neřeš do toho, ty vole. Ještě něco? Ještě máš nějakou námitku proti mý holce? Jo. Je tlustá jako kombajn. Jo, ty máš co říkat, tvé anorektiku. Mně to nevadí, já dávím jak chceš, ale se z toho neposeru. Ale víš co, furt je lepší, když je někdo hubený, než když jako... Já jsem myslel, že chodíš se Zemanem, ty vole. Ne, Jo, vidíš, vidím s Vojtou, ano. Tak vidíš ty homo. ale i se Vládo. mnou. Aspoň nejsem geronto a pedofil, ty vole, zároveň a ještě nekrofil, ty prase jedno. Souložený s Hitlerem, vole, ne? Já vám dám, vole, souložení, vole. Ani nevím, co to je. Nemáš mrdat s Hitlerem, vole. Hej, však já jsem s tvojí holkou včera mrdal, nic moc jako. Tak Fuj, kámo, díky, že jsi špatný. Vole, dejte Unban Maj 08 key, vole, dejte. User joined your channel. Něco vám Stůj, řekne. Vojtys. Ne, Hej, Hanisku. Hanisku. Dejte mi ten zasranej Unban. Kurva, jdete mi. Unban ti dáme. Hanisku. Ale pan ne. hej, ale A víš to, proč že ne? ten víš o to, že Protože ten ban je ban- placený. Hej, jeho holka je tak tlustá, že když Lee si použije ultinu, tak si hodně zlomí nohu. Alexíku, ty máš co říkat, co furt čumí na porno. Jeho podle holka je všichni tak jedna- tlustá, že když si sedne do golfa, tak je zde z něj low, ty vole. Jo, To zabolí. To jsem pro vás tak moc Buddy cenej, že mi joined your nedáte channel. ban, nebo co? Ten je placený, ale. Jsi pro nás tak srandovní moc. Kto tu natáča? Hej, Já. kámo, Ještě tak jsem hubu. do Cirkusu, kámo, tak jsem se pobavil v Cirkusu, ty. Bude to na Hej. YouTube. Hej, klepetko, když Já jsi vám nebyl něco v řeknu. Gůl, Pojďte na odejdeš a Enajmod, tam je neposloucháš to ty úplně keci, vole. super, vole, běžte na Enajmod. A stůj, Halo, Voj, tohle bys neujel. Co? Takhle bys běžte neujel, na jsem ti dal Enajmod, tam to je čelňák. úplně fajnový, vole, Nikdy jsi mi dal fajnový čelňák. ředitel, vole, NIPD, vole, všecko, vole, běžte Oh. tam. User in your channel started recording. A vypněte to zasraný nahrávání. Nebo co? Nebo? Hej, Ako sa volá klepetko. ten kanál, na ktorom natáčaš? Hej, ticho, klepetko, budeš na prímne. Napíše na TS tvoj kanál. Jo, klidně. Ne, já to hodím na úlož to a můžete si pak stáhnout. A Co můžete na ten to- tvůj malý kanál, jo? Já mám Nie, daj velký. na YouTube kanál. Ja to chcem vidieť. No, Na tak jo. YouTube. Bude Ok. slavný. Přijďte na TSko, vole, Enajmodu a tam si to klidně vyřiďte, vole. S to tvojí A s kým? orangutanicí. S tím tvým orangutánkem, viď? Pro vás tam je malý překvapení, který jsem přichystal, vole. Tvoje Ale mama. kto na... Alex, ty natáčaš? Jo, natáčím. Aký je tvoj YouTube kanál, by som odoberal? Tvoje mama 133. Klepetko. Víš, že když si To je tvoje kočíno. holka prdne, tak začne globální oteplování. Já jsem Víme, myslel, no. že tebe začnou jebat do prdele a bude globální oteplování. Hej, kámo, víš to, že když jeho... Určitě. Hej, User však, left your channel. hej, však Alex, veď, daj jak to mrdáš live, tvojí daj matkou, to vole, live. tak si stěžuješ tady. Ne, Dám do to- čumu, vole. Tak tvoje No. mamka ubytuje všechny bezďaky celého světa, dávaj mu... To máš pravdu, že dávaj tvoje mu mamka je taky šlapka. To nebylo to jaksi levný, Frando? No. Jeho holka je tak tlustá, Podívej že se, když si poslal si celý něco na LSD TeamSpeak. Jo, hned to bude. Pionýr Jeho za holka, 780 KČS. Tady Co? přes 3000. Vy Podívej zácpo se. jedna. Ze záchoda, ty vole. To víš, že jo. Kámo, jsme se třeba nějaké mrt z okna, ale jsi proti. Hej, teď mi napsal Juri dobrou hlášku. Tvoje máma je User tak in your tlustá, channel že is když jde po recording. náměstí, tak se... Když jde po náměstí v podpatkách, tak se mu vrátí v sandálích. To říkal Juri, jo, bez kůlka. Jeho máma, když Čest. Alex, že ty tam máš takého chlapa, ktorý... Jo, co? Ktoré má také okolo seba... No, tak v té A době se se sérií nediv, že sanitka jo. jsem skončil. Ale ty stáli přes 3000, vole, fikl. Jo, Ale za jo, jo. 780. A čum na ty Škodovky, kurva. Všichni už mě serou do prdele. Ty brďo, nekecej. prdele, nebuď chuj a odejdi. Auto někdo Škoda, prodává ten oktávka, ten. Tak vy kurva 9000. dejte ban, he? Ale Ne, ty nám piče. si nechce dát ban, tak nebuď chuj a odejdi. Jo, odejdi, zmrde. Hej, jdeš proti tvojí holce, ale když Lee si použije ultinu, tak si zlomí nohu.
Kokon Alex. Tak co tvoje holka Klepetko, furt je ta chlupatá, furt se ještě neoholila. To chceš počít, křovňák nebo motorovou? Hej, to nepomůže, musíme vzít vole. Já ti dám, že celý LS Musíš je jít- odhoben, ty vole, já tě zabiju takhle, já tě zabiju tak rychle, že se ti ani spát. že se ti ani vole nepostaví. Běž spát. S tím máme Hej, možná. však hej, Klepetko, však tebe se nemá co postavit. Maximálně ty 3 vlásky. Jak on tam teď začne spamovat IPM. Tak si spamuj, co tě pomůže. Hej, však my tě nezabanujeme, my si právě že bavíme. Ale Jury, nic proti tvýmu, Alex, nic proti napiš tvýmu mi tvůj tomu, YouTube jako vole channel. to, nic proti tvýmu tělu, ale to spíš patří vole do jatek. Hej, Hej, Klepetko, Alex, Můžu tak- to byl trapný Klepetko, tak zase Alex. pomoč. Alex, holka je napíš tak mi tu- do TS alebo do PMky na TS tvoj YouTube channel a odkaz. Mama mia, to User in your porodila channel was kicked from the Frandu, server. teď je úplně kosta kůže. Aha, ještě vymyslet k tomu rýmy a pak to bude dobrý. Hej, User Klepetko, in your channel is tvoje holka je recording. tak tlustá, že Za žije čo, dvou patrový za čo pásem, toto je kick? Protože Hej. tě furt otravuješ. To nespámuj, kurva. Klepetko, jdi si nechal dělat celulitidu, ty Aha, vole. Mísku. Kurva! Ty hajzle jeden. Nej, to posral. Tvoje holka je tak Zabánuj tlustá, těho, Klepetko, že kurva. žije na svých Smokey! pásmech. Jo tak Smokey! Ty taky máš vole takový debilní jméno, co skoro každému vole kouzí péro vole za rohem. Hej, furt lepší, jak se Je, jmenovat jednotný mám. Klepeťák. Furt lepší než si klepat péro o hajzl papír. User disconnected from your Tvoje channel. holka je tak tlustá, že když skočí do vzduchu, tak se zasekne. Hej, jeho holka je tak tlustá, že když si pardon, tak Pěkně. věříme, Bez vzduchu. na globální oteplování. Pánové, já už půjdu, tak si to užívejte zatím. Jo, Vole, dej mi ten Us- ban při User tom obchodu disconnected vole. from your To je channel. hajzl. Nadávky na admina, unban na tebe. Ban vole. Unban. On je krabice, Ban. že ti se šílenec. Okamžitě ban kurva. Kurva, Tome, dej mu ten ban. Nedávej Tome, mu dej mi to, ten Tome, ban. nedávej Hej, to mu nedávej posral. mu to. To Chtěli posral. dej mi Přestaňte ten ban. spamovat. Kurva, dej mi ten ban. Už dáš nic do pičí. Ban. Hej, od balku to zbej. Ban, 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 Tome, dej mu ban, ten ban, ban. ban, The server. ban, ban. User in your channel was kicked from the server. Pojď Alexku, pojď, no pojď si do mě, pojď. Pojď, Kdo z pojď, koho, Iváno. Mercedes nebo User Volvo? left your channel. Pojď do mě. Pojď ty kantě. User jdu. in your channel is Ban, recording. ban, Jdeš hubu zmrdé. ban. Trapnej, Teď vole. hned. Co, co brzdíš? Ban. Jaký banán? Do prdele! Volvo Jury, lepší. ty se spíš podívej na Banán, sebe, banán, vole. banán, Prej Niko, banán, vole. No pojď dolů. Nejdu. User in your channel is recording. Podívej se, vole, na sebe. Ty vypadáš, vole, jak tlustá svině, tak se podívej do zrcadla. To je to svině. To je to svině. Nekrochtej mi tady, dám ti Asi mrkvičku. pičole, hní, zdechni. Kámo, Klepetko, co je to svině? Nekrochtej mi tady, dám ti mrkvičku. User Jo, left your mrtvičku, channel. jo, tak to se podívej do zrcadla. Kašpar, vole. A dostaneš, vole, mrtvici hned. Hej, jak tvoje stará musíš šukat Kopírujem Gašpara a s jeho někým jiným, rage. bo ty máš tak mále péro, Dejte mi že ten si to posranej ani ban. nedáš. Jardísku, Kopírujem Gašparov Teď rage. hned, To chceš. kurva. Oh my god. hej, víš co je svině? To je Oh ta my jeho God. holka. Ha, gay. Aha. He was kicked out of your channel. Tak co hoši, mám to dát na YouTube? Jasné. User in your channel is Takže recording. vy mi ten ban asi vy svině nedáte, že? Hele, Nedáme, Klepetko. jak debil, Your furt channel to was říkáme. banned from the server. Yeah. Alexku, čekej na mě. Hej, Tomáš, to jsi debil. User in your channel is recording. Proč mu dával Jsi ten na bán, YouTube. neměl mu dávat, on už by odešel sám. Ježišmarja, Tome, ty jsi to všechno posral. Za, Ne, dobře vole, udělal. zase admin to zkazil, kurva. Tome, budeš na primě, nechceš. Já, Alex? Jasně. Budeš na primě. Já? Od balku pojď do hry. Nejdu, já to dodám na to, na YouTube.